že ty celý jako vyhoučte, tady mají kuska od vás vyčíte. Kopni si to prostě teď. Teď. To je klička do hráče. Teď ne. Out, out. Míšo, na druhou stranu kličku, hej do něj. Pojďte, každý jedu, David je u něj. Dáme gola Pardubice, jedem! Tělo, tělo jenom, tělo. Dobře, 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 jdem tam. Jo, pojď, běj kličku. Bacha, bacha, jsi poslední. Komu jsi to nahrál? Jakoby si útok. Pojď, musíš, Davide. Davide, musíš. Pojď ven, dobře, hrajem, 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 pomůžem. Davide, u něj, Davide, u něj. Michale, otoč to, otoč to. Pojď, otoč to. Jdem tam. Ještě. Výborně. Pojď ještě, ale. Pojď, Davide. Pojď, Davide, kam? Jdem, pořádem. Jdem. Acha. Pojďte ale s ním, musíte mu pomoct. Nevadí, nevadí, zůstaneme tam. Pojď. Ještě ono se hraje u nich, který tím že stát je blíž. Já nevím, já jsem taky musím říkat, podat. Pojď blíž ještě, to bys to všechno měl. A zase stojíš. Kouknou může vždycky přece, ne, když budeme na té běžet, když tě někdo bude mít. Jdeme, hrajem, hrajem! Napi, pojď, první! Proti! Přeeeek! Ještě mu pomoct! První to musí letět, tak musí jít zase na hraje přesně. Na hlavu! Moriko? Dobře! Tu hlavu. Pojďte, já ti to říkám normálně. Pojď Aleši, jdem. Pojďte, pane, připrav se. Nevadí, tohle nebudeme dělat, to, také nebudeme kopat. Pojďte hrát, tohle si nahrajeme, tohle nebudeme kopat, jdem. Pojď, jdem. Pojďte hrát, každý, no, každý. Zase, pojď Gapi. A pojď. Aleši, nahrajeme si to. Pojďte ale, pojďte, Fidio, pomůžem. Paka, zelí. Pojď! Paka, paka, pojď! Stojíme, tady jsou zase dva kluci, když je to na běže. Jdem. Pojď, Davide, co? Davide, pojď. Pojď. A jdem, naběhnem si, naběhnem, Filip. Jdeme tam. Stepáne, ty ne. Ty máš hráče. Pojď, pojď, Gampi, pojď. Pojď, nezastavuj. Ne, do prostředka, leží. Ne, pojď ještě. Pojď. Neba. Pojď, pojď, pojď. Ale, Gampi, pojď, Davide, makej. Pojď, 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 pojď
toho velkýho Štěpána, ne? Toho velkýho... Proč je? Myšle... Pojď další. Pan Zábole si vezme to největší. Pojď, pojď, zadej! Hrajem, hrajem! Tady máte zavávat, tři! Dobře, dobře, David, ještě. Pojď, pojď. Ještě. Michale, pojď dozadu. Nemůžete, když se necháte přetlačit takhle. Já tady udělám chybu, že jo? Pojď z toho roka bol. Pojď. Dobře, dobře, Michal, dobře, dobře, ještě, pojď. Jeden, pojďte, pojď, pojď tam za něj. Pojď. Teď, nebo, zabez, ty jsi tam, půjde tak za mém. Teď, pojď. Je, hej. Michale, hráče, daleko, Michale. Bacha, záda. Pojď, pojď, pojď. Štěpo! Štěpo! Tam zastavíš, se to má rád, Štěpo. Pojď se zastavíš a on tam na tři bílí bude dělat co? Pojď, Rame. Pojď hrát. Ty ví, prostě hraje jeden. Ještě jednou. Daj tam, buď tam, otoč se, otoč se ještě, otoč se, otoč se. Paka, záda, záda! Tady jsem. Pojď dozadu. Filipe, Filipe, střed, útok, jo? Ty pojď Štěpáne taky, pojď jdeme. Adame, oni útočí, tak tam stojí. Ty máš hráče, Davide, 4 metry od tebe a cílí sám. Mám to důležit asi jedna vtipce, váj. Obránci 4 metry od chlapa, tak to nemůžete bránit. Bacha, tady Aleši. Pojďte si ale Adame naběhnout. Stojíte, pak nedostanete přihrávku. Pojď sám, pojď Aleši, otoč se. Ondra. Aleši, ale jste za taky přesně bílý mu. Pojď, Michal.
Pojď tam. Před něj. Daleko. Pojď, Aleši. Jeden si to nahraje a vy to tam tři najednou. Pojď, Davide. Každý si přebereme, Aleši, pojď, pídi, asi veme jednoho. Zaber, zase, přetlačí tě. Těpo, tak tam tu rohu nech a přetlač ho ty. Zelí, tak nemusíš chodit vůbec rád, jako. Přeběžte! Jestli mě to baví, jako se tam utlaví, že prohráváte a nejte prd. Pěkně přihrál, ale pěkně přihrál. Pěkně! Běž! Pojďte, hraje! Do něj! Do něj! To je ono! Pojď, pohledně! Dřív! Který dá kotileně. Třeba tohle. Já to viděl. Když se vrátí 4 a tady jsou 3, tak bude jich vždycky víc, jo? Zampi, prosím tě, pojď rád, nekoukej pořád dolů. Pojď, tak je to jedno, prohrajem, no. Jsme to nahrajem přesně bílýmu. Za tebou, Gampi, tady máš odličku na druhé straně. Teď! Ale kluci, zase stojíte, Gampi, tak pojďte běhat. Pojďte rovni. No,
Pojď ještě. Adame, to je spocený. Stojíš. Odsudnička. Ty stojíš u toho hráče, my utočíme, tak musíš naběhnout, že jo? No, podívej. No, tak ho oběhnem bílýho a stojíme zase. Tady máš, já bych máš svýho tady. Tady máš svýho. Brankaře a hráče, takhle si tě vždycky povodí a běžíš tam na prd. Mezi. Pojď. Zkus to. Pojď nám, Davide, pojď. Zaber ještě! Aleši, nemůžem! Prostě mi... Tak tam necháme tu nohu! Halo, musíme tam nechat tu nohu! Pojďte, naběhneme si, kluci, naběhneme! Tady máš Štěpáne, ty máš tady svýho. Pojď ještě. Pojď. Kluci, ty nakřupte tam ale. Vykopí to tam. Pojď. Točí. Pojď a jdeme tam, jdeme to. Jde, pojď. Pojďte. Pojď Aleši. Pustoj tam jenom David. Trefíme zelen, pojď trefíme modrýho, pojď. Naběhnem si! Tak dej ránu, vole. Štěpáne, to musí ale letět ten balón. Pojď ale pomůže, za tebou, ale Aleši. Aleši, tady! Balóny dva, pojď další, ale penalty ještě. Co? Chytí ne, chytí.